V hlasování o recenzi Job drtivě porazil Karavan. Pojďme se tedy podívat, jestli se Colman s Kocourkem rozloučili jako writři nebo jako totální tojové. Gimple byl před skoro 20 lety naprostý fenomén, který jen v kinech vidělo přes půl mega lidí. Nahlaškovaná komedie o dvou rebelujících puberťácích Mádla a Worrella juniora měla neskutečně nabušené vedlejší obsazení s Matonohou, No tak to já bych si absolutně nevrzl. Holubovou, Pane Kolmane, kde máte syna? Steindlerem, Takže on se ten most při teplotě 30 stupňů Celsia roztáhne o 17 metrů. Šmicrem a mnoha dalšími v nezapomenutelných rolích. Zuzana Byčovská dokonce za roli matky alkoholičky získala Českého lva. Přičtěte si k tomu dost cool soundtrack DJ Viče a osobitou energickou režii Worrella seniora a máte klasiku, která má i v dnešní době mladým lidem pořád co říct. Vejška o 7 let později byla už o trochu slabším, ale pořád povedeným hořkosladkým pokračováním, kde Kocourek zmoudřel, ale na umprunku se nedostal a Colman byl ještě rozmazlenější debílek, za kterého musel maléry řešit jeho tatík Kraus. Ten nakonec pomohl i Kocourkovi s jeho přítelkyní Evou Podzimkovou. Chyběly tu však zajímavější vedlejší postavy, ale soundtrack byl pořád nadupaný, o což se tentokrát postaral Vladimír 518. V Jobu se posouváme o několik let za konec dvojky. Kocourek se musel vrátit z Ameriky, aby se postaral o svou matku, která skončila v léčebně kvůli alkodemenci. Colman zase maká jako vedoucí makléřského týmu v korporátu. Oba stále chodí na ilegál, ale každý z jiného důvodu. Petr víc než kdy dřív tíhne k umělecké stránce sprejování a noční akce už ho pomalu přestávají bavit. Pro Michala je to zas útěk od jeho nudného života, kdy ho jeho práce a žena s malým dítětem ubíjí. Pokud jste se tak těšili na šílená dobrodružství, které páchalo ústřední duo ve dvojce a obzvlášť v jedničce, tak budete zklamáni. Trojka je totiž příběhem o dost vážnějším než její předchůdci. Colman s Kocourkem jsou prostě o dost starší a ani jeden z nich není tam, kde by chtěl být. Sprérské scény však stále v Jobu nechybí a jsou jedním z nejzajímavějších prvků filmu. Ponurý děj ale naprosto vyvažuje bizarní forma, kterou si Worrell starší vybral k jeho vyprávění. Kombinace zvuku kompletně nahraného v postprodukci, iPhoneové kamery, častých detailních záběrů na obličeje herců poměrně širokouhlým objektivem dělá z Jobu dost groteskní zážitek, který je pak něco mezi tvorbou Jorgose Lanthimose a totální amatéřinou. Zvlášť ten zvuk párkrát připomene mistry dabingu. Se svícením se také občas filmaři moc neobtěžovali. Ale víte co? Mně to k tomuhle příběhu sedlo. Ani Gimple, ani Vejška nikdy neaspirovali na to být vysokým uměním, ale spíše vhledem do určité subkultury plný mladistvé rebélie a hlavně se spoustou hlášek. A těch dostaneme i v Jobu požehnaně. To, že to vypadá jako točené před 20 lety, mi k postavám, které se chovají, jako by jim bylo o 20 let míň, celkem pasuje. Herecky to pak stále táhnou Worrell junior a Mádl, kterým minimálně v případě Kocourka stále dost fandíte, i když to jsou strašný vořešprti. Ostatní postavy tam jsou tentokrát spíše na okrasu a naději nemají s výjimkou z Rzouna skoro žádný vliv. Vyzdvihnout musím Byčovskou, která zde brilantně dokončuje tragickou trajektorii své postavy z předešlých dílů. Čím více budete u Jobu přemýšlet, tím více chyb na něm najdete. Všechny 3 díly jsem viděl během krátkého období a vlastně mi přijde Colman oproti minulým 2 dílům o dost rozumnější, než bych od něj čekal. V práci se snaží motivovat svůj tým a dítě si udělal zdá se dobrovolně, což mi k jeho postavě prostě moc nejde. Další věci by se také našly, ale who cares? Jestli máte rádi 1 a 2, tak u 3 vypněte hlavu a prostě si ji užijte. Job určitě není veledílem, které se vám zaryje na dlouho do hlavy, ale myslím, že se u něj dost nasmějete a užijete si ho i díky dalšímu fajn soundtracku, tentokrát z dílny Izomandiase. Jedná se tak určitě o důstojné rozloučení s Kocourkem a Colmanem. Job je tak trochu jako čokoládové laníže. Pro někoho sladká delikatesa, pro ostatní to vypadá jako koňský hovno a žrát to prostě nebudou. Já tentokrát patřím do první skupiny. Dejte mi vědět, jak se vám Job líbil a kam byste ho v trilogii dle kvality zařadili. Nezapomeňte taky dát follow pro novinky ze světa filmu.